V prosinci decembra roku 1993 spatřila světlo světa hra s názvem Doom, která nejenže změnila svět počítačových her, ale stála za zrodem jedné z legendárních postav, Doomguye, který je dnes známý jako The Doomslayer, o kterém bude toto kompletní příběhové video, od jeho počátku až do jeho prozatímního konce. Příběh může začít. Pekelní démoni mu nejprve dali přezdívku Doomslayer, po kterém následovali další jako Unchained, Predator, The Beast a The Hellwalker. Doomslayer je označen UAC jako Doom Marine nebo The Slayer. Předtím, než byl Slayer takto označen v příběhu, byl ve fanouškovské komunitě nejčastěji nazýván Doomguyem. Tato přezdívka je zmíněna v Doomu Eternal a použita během jeho dialogu. Podle Toma Hala a Johna Romera, kteří pracovali na původním Doomu, byla původní verze Doom Marina vnukem komandéra Keena a prapravnukem Williama J. Blazkoviče. Některé teorie fanoušků uvádějí, že by se Doomslayer mohl jmenovat William Joseph B.J. Blazkowicz III., ale podle oficiálních rozhovorů s vývojáři je jasné, že nemá jméno, ale Blazkovičův příbuzenský vztah s Doomslayerem může nebo nemusí být kanonický. Vývojáři původně uvedli, že protagonista nemá žádné kanonické jméno, protože je reprezentací hráče. Když byl John Romero dotázán přímo na Twitteru, vtipně odpověděl, že se skutečně jmenuje Doomguy. S mezerou, 2 slovy, první slovo pro jméno a druhé pro příjmení. Další teorie uvádí, že by se Slayer mohl jmenovat Flynn Taggart. Doom Marine byl člověk ze země, který sloužil u námořní pěchoty a byl nečestně propuštěn kvůli útoku na svého velícího důstojníka poté, co odmítl střílet na dav neozbrojených civilistů a později byl jako bezpečnostní pracovník převezen na základnu UAC na měsíci Phobos. On a jeho jednotka jsou posláni na měsíční základnu poté, co se pokazil experiment UAC s teleportérem a na Marsu doslova povstalo peklo. Tým včetně Doomguye to letí zkontrolovat, ale kvůli démonické invazi všichni kromě Doomguye umírají, takže je na něm, aby se postaral o tuhle prácičku. Později, po boji s démonickými hordami na Phobosu, Deimosu a v pekle, kde zároveň porazil Spider Masterminda, se vrací zpět na Zemi, kde ale na něj čeká nemilé překvapení. Po návratu na Zemi zjišťuje, že planetu ovládli pekelní démoni a že jeho žena, dítě a králík Daisy jsou mezi miliardou zabitých lidí, což mu dalo další důvod pokračovat v lovu démonů. Doomguy má stále u sebe roztrhanou fotografii své rodiny a Daisyninu králičí pacičku pro štěstí. Všechna hlavní města planety jsou v troskách a zbývající vůdci světa se chystají použít kosmické lodě k přepravě přeživších obyvatel Země. Hvězdný přístav je však jediným místem, odkud mohou lodě odletět, jenže démoni ho obklopili silovým polem. Všichni zbývající vojáci lidstva provedou zoufalý útok na hvězdný přístav, ale nakonec jsou zdecimováni a zůstane pouze Doomguy. Tomu se podaří vstoupit do zamořeného hvězdného přístavu, zabíjí každého démona, co se mu postaví do cesty a následně vypíná silové pole. Lidstvo uniká a on tiše sedí a čeká na smrt. Svědomím, že zachránil svůj druh.
Poté zbývající lidé, co zůstali na zemi, objevují zdroj pekelné invaze. V rodném městě Doomgaie. Vrací se zpět do boje, ničí jednoho pekelného démona za druhým, dokud nenarazí na další průchod do pekla. Aby portál zavřel, musí znovu vstoupit do pekla a zastavit tak invazi. Po cestě přes pokřivený povrch čelí Doomgaie gigantickému démonovi Icon of Sins, kterého úspěšně eliminuje. Jeho příšerná smrt způsobila devastaci pekla a portál na zemi byl tak zapečetěn. Lidstvo se poté vrací na zemi, aby obnovilo společnost. Po této události si dal Doom Marine na nějaký čas pauzu. O několik let později se zjistilo, že na neštěstí něco na jednom z měsíců Marsu přežilo. Dlouho zapomenutý satelit, který se rozpadal a sotva fungoval, se aktivuje a vysílá svou závěrečnou zprávu na Zemi. Zpráva ze satelitu byla hrozná. Za planetární prázdnoty se objevují energetické podpisy něčeho, co tu ještě předtím nebylo. Archív s přísně tajnými materiály se otevírá. Vojenské akce s kódovým označením Doom nebyly ve skutečnosti dokončeny. Entita s obrovskými oživovacími schopnostmi, maskována extrémní úrovní záření, unikla detekci. Matka démonů pracuje na vzkříšení padlých armád pekla. Doomgaie je proto povolán zpět a vrací se na jeden z měsíců, aby uklidil bordel po UAC. Znovu cestuje do pekla, kde zabije matku démonů. Tentokrát však portál uzavřel zevnitř. Rozhodl se zůstat v pekle a tak zabránit pekelným démonům, aby už nikdy z pekla neunikli ven. V době vlády krále Novika, kdy Argent zajišťovalo mír a bezpečí napříč časem a prostorem, je Doomgaie nalezen nočními strážci v údolí za hradními zdmi na Sentinel Prime. Jak dorazil, není známo, ačkoliv ho pravděpodobně poslali démoni, aby se ho zbavili. Zvědové Sentinelu našli cizince zkrvaveného, těžce raněného a blízko smrti, mumlejíc o hrozící zkáze a silách temnoty. Pach krve ho následoval a zdálo se, že zaschlá krev, která špinila jeho brnění, nebyla úplně jeho vlastní. Podle argentského práva by byl souzen v Koloseu, kde by dostali šanci všichni, kteří sešli z cesty, bojovat za svou svobodu. Jeho mysl se zdála být ochromena vztekem. Jeho vůle zvítězila nad jeho zraněními a v krvavé aréně se osvědčil. Jeho technika byla hrubá a brutální, ale odhodlání v jeho zodpovědnosti se odráželo od odhodlání každého skutečného sentinela. Jeho válečný výkřik se ozýval kolosem, stejně jako zvuk jeho zuřivosti, a stráže jásali nad jeho praporem Rip and Tear. Křičeli, když se bestie dostávala za hranice svých smrtelných zranění a jisté smrti. Nedostal by žádnou hodnost ani titul. Přeživším v aréně byla poskytnuta pouze jedna odměna. Právo získat čestnou smrt při šíření požehnání Makerů potřebným. Jeho odhodlání získalo pozornost duchovenstva a vládnoucí mocnosti Argent Dnur, včetně samotné Khan Maker. A i přesto, že byl cizincem, byl přijat a vycvičen v jejich armádě, aby sloužil k šíření učení rasy Makerů. Khan Maker poslala své přisluhovače, aby se naučili jeho jazyk, protože skrz svou řeč mluvil o neprozkoumaných zemích, tvorech zrozených z ohně a temném místě, které bylo pro královnu velkým neznámým. Další příležitost rozšířit potřebným dar Makerů. Bylo to nevyhnutelné. Argent Dnur bylo napadeno démony a Doomgaie okamžitě vstoupil do boje, ve kterém jeho zapálení pro jejich zničení brzy upoutalo pozornost krále Novika, který ho považoval za hodného připojit se k nočním strážcům. Zpočátku se tradicionalisté nočních strážců velmi zdráhali pustit cizince do svých řad,
protože řád zakazuje mít vězně z arény nebo cizince. Ale postupem času si cizinec vysloužil neuvěřitelný respekt, když prokázal své schopnosti a neochvějné odhodlání zabíjet pekelné démonické legie, a tak se stal bratrem ve zbroji samotného řádu. Doomguy se zúčastnil rozhodující bitvy proti Dreadnoughtovi, monstróznímu titánovi, který byl vyslán, aby vedl totální démonický útok do srdce Argent the Noor. Vzhledem k tomu, že Sentinelové byli doslova zaplaveni démonama, přišel k Doomguyovi Maker, známý jako Seraphim, který mu nabídl pomoc v boji proti Dreadnoughtovi. Byl přiveden do kaple čistoty, kde vstoupil do stroje božství a získal tak neuvěřitelnou rychlost a sílu, která se rovnala síle jeho vůle. S využitím svých nově nabitých schopností vzal Doomguy Crucible, zbraň hodnou skutečného krále sentinelských válečníků, a použil ji k zabití Dreadnoughta, zasazením čepele do jeho srdce. Od té chvíle Sentinelové považovali Doomguye za vyvoleného hrdinu a právě zde získal svůj slavný titul The Doomslayer. Slayer vedl noční strážce hlouběji do pekla, kde vyhrál mnoho bitev, ale nevědomky umožnil Khanmaker stavět továrny v pekelných dimenzích, aby těžili pekelnou esenci a mohli tak produkovat energii Argent, zatímco propagovali Slayerovo jméno jakožto vůli Makerů. Slayera nezajímala politika Sentinelů a Makerů, protože se příliš soustředil na ničení démonů. Neuvědomoval si, jaké následky přinese zákeřné tajemství Makerů, týkající se získání energie Argent ze smrtelných duší za cenu spolupráce s démony. Poté, co byla odhalena pravda kolem zrady Makerů, zůstal Slayer lojální k Sentinelům mimo Khanmaker. Po letech bojů v občanské válce proti démonům a i těm, kteří se postavili na stranu Makerů, se údajně objevila šance k ukončení války. Například z řádu Deak doprovázel Doomslayer noční strážce do pekla v naději, že zajistí konečné vítězství proti démonům. Ale až příliš pozdě si uvědomil, že je kněží zradili pro Khanmaker. Slayer a noční strážci zůstali uvězněni v pekle a nekonečně bojovali s nekonečnými hordami. Jeden po druhém byli noční strážci zabiti, kromě Slayera a Valéna, u kterého bylo později odhaleno, že umožnil démonům přístup k Wraithům výměnou za vzkříšení jeho syna. Když Argent the Noor padlo, Valén, nyní známý jako zrádce, se rozhodl zůstat v pekle po zbytek svých dnů, v dobrovolném exilu. Na druhou stranu Doomslayer pokračoval ve svém nekonečném zabíjení. Postupem času se ho samotní démoni začali bát. Titán byl vybrán jako šampion pekla a byl poslán zabít Doomslayera, jen aby byl zabit jím. Poté, co se jim nepodařilo Doomslayera zabít při každém pokusu, démoni ho místo toho nalákali do krvavého chrámu, kde na něj strhli celou strukturu. V zajetí pod troskami byl Doomslayer pohřben v sarkofágu a zmrazen ve stázi ve svatyni Kardingir. Není známo, proč ho démoni nezabili. Zůstal tam extrémně dlouhou dobu, dokud nebyl nalezen a probuzen expedicí Union Aerospace Corporation pod vedením doktora Samuela Haydena při získávání vzorků démonů a artefaktů pekla. Hayden vedl své síly v boji proti démonům, kteří ostře střežili sarkofág, a při přemísťování Doomslayera do zařízení UAC na Marsu. Po identifikaci Slayera a jeho brnění prostřednictvím Helix Stone a rostoucímu podezření na jeho zaměstnankyni a bývalou chráněnkyni Olivii Pierce, nechal Samuel sarkofág ukrýt na skrytém místě v zařízení UAC. Při podezřívání Olivie z toho, že spolupracuje s peklem, což zahrnuje plány na využití zařízení na Marsu, uvažoval Samuel nad tím, že probudí Doomslayera v případě, že UAC ztratí kontrolu nad svými démonickými experimenty.
Doomslayer je probuzen po neurčité době Samuelem Haydenem během démonické invaze na Marsu, která byla vyvolána Olivii Pearceovou. Po opuštění zařízení pokračuje do Resources Operations kvůli opravě satelitní antény, aby získal přesný přehled o situaci. Hayden zastaví Slayera v přístupu k důležitým informacím a zavede ho k terminálu Vega, aby Slayerovi poskytl energetický článek Argentu pro vylepšení jeho Praetor obleku. Slayer pokračoval přes slévárnu, kde zabránil rozstavení pomocí aktivace terminálů a poté směřuje na samotnou věž Argent. Navzdory instrukcím Haydena Slayer rozbije filtry, které vedly energii Argent, aby tak zabránil Pearceové v otevření pekelného portálu. Navzdory tomu, po dosažení vrcholu věže a konfrontaci s Pearceovou, použije akumulátor Argent k vytvoření trhliny do pekla, skrz kterou se Slayer dostane do svatyně Kandingir. Probojoval se přes svatyni na místo, kde se nacházel jeho sarkofág, aby mohl použít portálové vybavení, které zbylo z expedice UAC. Po návratu na Mars zjistí, že zařízení UAC bylo zaplaveno démony, protože démonický portál jim umožňuje snadný přístup na rudou planetu. Nakonec se setká s Haydenem tváří v tvář. Ten mu dá pokyn, aby našel Helix Stone, aby tak lokalizoval studnu a ukončil invazi pekla. Také nainstaloval do jeho obleku program, který mu umožňuje teleportovat Slayera zpět na Mars. Slayer cestoval do Advanced Research Complex a získal BFG 9000 předtím, než se dostal do jádra kultistů na Marsu. Pokračoval do laboratoří Lazarus a o chvilku později se střetl se Cyberdémonem. Akumulátor, který poháněl onu bestii, ho teleportoval zpět do pekla. Na své cestě k získání demonického krusiblu se probojoval skrz říši Titánů a Necropolis. Poté, co porazil jejich strážce, získal krusibl a duchové nočních strážců mu vzdali hold. Než mohlo k něčemu dojít z jeho strany, tak byl teleportován zpět na Mars, konkrétně do zařízení Vegy. Aby se dostal k studni a přerušil tak zdroj energie, ale aby zůstal portál na Marsu otevřený, musí přetížit systém Vegy, díky čemuž otevře portál ke studni. Před přetížením jádra Vegy se však Slayer zastavil a udělal si kopii Vegy na záložní zařízení, které si vzal s sebou. Nakonec se u studny Slayer probojoval ke každému z vrejckých těl a pomocí krusiblu absorboval jejich energii k přerušení toku energie k portálu. Jakmile je poslední Wraith odpojen, Slayera přivítá několik sentinelů, kteří stojí na stráži kolem jámy vedoucí k závěrečné bitvě. Zde potkává Pearceovou, zakrvácenou a v šoku z toho, že byla zrazena svými démonickými pány. Tito stejní lordi poté zasáhli rudým bleskem a přeměnili ji na Spider Masterminda, přestože je Slayerem nakonec zabita. Poté Hayden transportuje Slayera zpět na Mars a teleportérem ho udrží na uzdě. Vezme si krusibl od Slayera se slovy, že s jeho pomocí může pokračovat ve výrobě Argent energie ve prospěch lidstva. Věděl, že se ho Slayer pokusí zastavit a tak ho prozatím Hayden teleportoval pryč na neznámé místo. V návaznosti na události z Marsu se Doomslayer vrátil ze svého vyhnanství s pevností Doom, ovládanou Vegou, a zjišťuje, že země byla opět zaplavena démony. Ve snaze ukončit démonickou invazi se Slayer snažil eliminovat strůjce invaze, pekelné kněže, deáky Niloxe, Ranaka a Grava, a zároveň se dostal do konfliktu s Khanmaker, která povolila konzumaci země za účelem sklizně duší lidstva a z nich tak vytvořit Argent energii. Slayer nejprve zabil deáka Niloxe, než se postavil Ranakovi a Gravovi, hodil před ně sťatou hlavu jejich kolegy. Khanmaker zasáhla na poslední chvíli a teleportovala Ranaka a Grava pryč. Nedokázala přesvědčit Slayera, aby se vzdal své mise. Slayer cestoval do světa Sentinelů do Exultie, aby získal nebeský lokátor, který mu umožní najít zbývající pekelné kněze.
Tam se setkává s duchem krále Novika, který také říká Slayerovi, aby se vzdal svého tažení proti peklu a Makerům s tvrzením, že země již není jeho domovem a nemá smysl ji zachraňovat. Slayer poté cestuje do pekla, aby získal zdroj energie pro nebeský lokátor od zrádce, který také požádá Slayera, aby zabil jeho syna, ze kterého se stal Icon of Sins, a dá mu dýku k provedení tohoto skutku. S lokátorem Doomslayer vypátral Ranaka v bývalém arktickém zařízení UAC. Porazil jeho Doomhuntery a Doombladem sťal hlavu bezbrannému pekelnému knězi. Jeho čin způsobil, že Khan Maker přesunula Death Grava na Sentinel Prime. Na základě návrhu Vegy se Slayer pustil do hledání Samuela Haydena, aby s jeho pomocí našel posledního pekelného kněze. Cestou do komplexu Ark Slayer získává Haydenovo poškozené robotické tělo a Crucible. Hayden očekával jeho návrat a nařídil svým správcům Arku, aby dali ostří Slayerovi. Při získání Haydena se objevil skorumpovaný noční strážce, známý jako Marauder, a zaútočil na Slayera, který ho v rychlosti ukončil. Po nahrání Haydenovy mysli do pevnosti Doom, Slayer od něj získává lokaci Grava a jediný přístup na Sentinel Prime je přes portál ve městě Hebet v jádru Marsu. Slayer cestuje do zařízení UAC na měsíci Phobos, kde pomocí masivního BFG 10 000 udělal díru do Marsu, kterou použije k dosažení Hebetu. Po příchodu na Sentinel Prime zabil Slayer gladiátora a následně Grava tím, že mu ustřelil hlavu svým super shotgunem. Smrt a prolití krve Death Grava na posvátné půdě mělo za následek vyloučení Slayera z řádu nočních strážců. Podle zákona nesmí Sentinel prolít krev jiného Sentinela na posvátné půdě. Po smrti posledního pekelného kněze byl Slayer nakrátko uvězněn v pevnosti Khan Makerem, která na dálku vypnula pevnost, aby zabránila Slayerovi se dál vměšovat do jejich plánů. K tomu odhalila svůj plán zahrnující probuzení Icon of Sins. Slayer však znovu nahodil energii v pevnosti pomocí démonického Crucible, jakožto zdroje energie, a později cestoval do Argent the Nur, aby získal svůj Crucible, který použil k zabití Dreadnoughta a který se chystá použít k zastavení Icon of Sins. Jelikož čepel Crucible brání Dreadnoughtovi znovu ožít, Slayer si vzal pouze rukojeť Crucible a použil ji k vytvoření nové čepele. Pod vedením Haydena se Slayer probojoval na střechu Nekravolu a pomocí tamního portálu se přemístil do říše Makerů v Urdaku, kde se Khan Maker připravuje na probuzení Icon of Sins. Přeruší obřad probuzení a vrhne zrádcovou dýku do srdce ikony. To zničí srdce a tím osvobodí ikonu z kontroly Makerů a způsobí, že masivní démon zničí dimenzionální bariéru mezi Urdakem a peklem, což umožní démonům rozbít jejich dohodu s Makery a přímo napadnout Urdak. Slayer bojoval a zabil rozzuřenou Khan Maker před návratem na zemi, aby se postavil ikoně, ale je nucen nechat Vegu na Urdaku, aby otevřel portál na zemi. Po intenzivní bitvě Slayer zabije ikonu bodnutím Crucible do hlavy. Když byla ikona poražena, spolu s pekelnými kněžími a Khan Makerem byli démoni na okamžik poraženi. Navzdory tomu, že porazil Icon of Sins a zastavil pekelnou invazi na zemi, vítězství Doomslayera nad démony nebylo bez následků. Smrt Khan Maker a peklem dobitý Urdak dali démonům šanci ovládnout všechny dimenze a znovu zahájit jejich invazi na zemi. Aby tomu zabránili, Doomslayer se společně se Samuelem Haydenem a vědci z Arku vydávají na misi k nalezení a osvobození spojence Slayera, Serafima. Cestou po moři přes vrtnou plošinu Ark směrem k zařízení UAC Atlantika se Slayer probojuje do izolované místnosti, kde se nachází Serafim. Když Hayden požaduje, aby byl nahrán do zařízení, tak se ukáže, že on a Serafim jsou jedna a ta samá bytost. Po návratu na loď Arku pověřuje Serafim Slayera úkolem
aby našel a získal životní sféru otce všech. Z krvavých bažin pekla, aby se mohl otec vrátit do fyzické podoby. Poté, co se Slayer probojoval skrz krvavé bažiny, najde a získává otcovu životní sféru. Slayer se však rozhodl zničit kouli, místo aby ji předal Serafimovi. A místo toho si vzal životní sféru Temného Lorda před návratem na loď Arku. Navzdory tomu, že se většina členů posádky plavidla evakuovala, když viděli životní sféru Temného Lorda, zůstává jen osamělý asistent, aby pomohl Slayerovi dostat se na Urdak za předpokladu, že má Slayer v úmyslu vzkřísit a zničit Temného Lorda, což ve skutečnosti zničí všechny démony. Po dosažení poničeného Urdaku se Doomslayer probojuje do Luminaria, kde jej může aktivovat kdokoliv, kdo má životní sféru. Po vstupu do Luminaria je však Slayer konfrontován Serafimem. Ovlivněný démonským vlivem na Urdaku je přeměněn na démona a po dlouhé bitvě je nakonec přemožen Slayerem a otcem teleportován pryč. Přesto, že byl varován, že vyvolání Temného Lorda do fyzické podoby je nevratné, Slayer pokračuje v jeho vyvolání. Slayer vystřelí na Temného Lorda, který je doslova jeho dvojníkem, ale Temný Lord ho informuje, že v Luminariu nemůže být prolita žádná krev a že pokud Doomslayer přežije cestu, bude vyzván v rituálním boji v hlavním městě pekla Imora. Temný Lord odejde a Slayer je teleportován do Argent D'Nur, kde bojuje s hordami, které na něj útočí. Zapaluje pochodeň králů, což je čin, který Makerové přísně zakazují. A tím říká obyvatelům Argent D'Nur a zbývajícím kmenům Sentinelů, že hledá vrejcký krystal k napájení brány Divum. Cestuje na svém drakovi na World Spear, kde se setká s hologramem Valéna, který dává Slayerovi jeho Sentinel kladivo. Slayer zjistí, že World Spear není krystal, ale koloniální loď, ve které jsou tisíce vrejtů. Vezme si vrejský krystal a zamíří zpět na znovu získanou zemi, kde se invaze zastavila kvůli smrti Icon of Sins. Bojuje s démony a přichází k bráně Divum, aktivuje ji a cestuje do Imory, kde se nachází Temný Lord. Slayer se dostává přes démony před bránou a uvnitř skrze nedémonické lidi se dostává k poslednímu portálu, kde se setká s Temným Lordem. Při boji je odhaleno, že otec nebyl stvořitelem a že Temný Lord ve skutečnosti přiměl Jakadu, pak otce, Makery a všechny ostatní říše, aby našli lék na smrtelnost. Vega, neboli otec, potvrzuje, že to vše je pravda. Devot je nakonec poražen a ptá se Slayera, jestli má co říct, než zabije svého stvořitele. Slayer odpověděl ne. Po smrti Temného Lorda mizí všichni démoni mimo peklo. Doomslayer upadne do bezvědomí kvůli jeho spojení s Devotem skrze stroje božství, který byl napájen kouskem Devota. Makeři následně vložili Slayera do sarkofágu, dokud nenadejde chvíle, kdy jeho multiverzum bude opět potřebovat. Tak jo mládeži, tohle byl kompletní příběh Doomslayera a jak jsem již několikrát říkal, ať už ve videích nebo na streamech, ukousl jsem si dost velké sousto, což bylo jistě znát, že? Ale jak se říká, všechno jednou poprvé, ne? Jinak, děkuji vám všem za vaši pozornost, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud se líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohle kanálu. No a teď zeď slávy patronů na Patreonu, kteří podporují nezávislost této produkce. A uvidíme se u dalších videí, u dalších lore videí anebo u nějakého livestreamu. Do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Nazdar.